Tak jedem, ahoj! Díky. No jo, pořád ti sami. Dámy a pánové, my jsme měli ve čtvrtek zkoušku bez basy a dostalo úplně za hovno. Hol s tou basou, to je úplně jiné kafe. Radím Palík na basu. Thank you.
Dík. Tak co je to slyšet? Ať už jo. Poslechlo, dobrý. Dětská lásky, že nám spadly papíry. Někomu spadly papíry. Dámy, to nech ležet. Dámy a pánové, po písních Hukvalské hospody, většina teda textů, to bych rád připomněl, pochází z pera Petě Benkého. Většinou od textařů pochází písně z pera, ale zrovna od Petě Benkého pochází z pera. On má také krátké pero, on tím píše. Je tam ten pán tam. A teď přijde text ode mě a je to jeden smutný příběh z vesnice. Tonda s Lojzou. Já bych tady ještě teďka chtěl přijmít tady jednoho člověka, on se tak nešikovně postavil před zvukáře, že to se, no, ty nikdy v životě na koncertě nebyl. A vy tam nejstaršího účastníka
Bike Party, František, můj otec. Hej, ať je František! Já jsem myslel, že to zvučí, František. Zapalte jointy! Majka! Tak co, budu se jenom hýbat? Jste moc milý. Můžete, klidně. To je zima za chvíli.
Dámy a pánové, píseň, kterou opět napsal teda i Majka, byla z pera Petě. A teď bude stěžejní píseň naší skupiny. Stěžejní píseň naší stěžejní skupiny o stěžejním tématu. A bude to Markéta a její mufloni. Jdem. Thank you.
Děkujeme, že jste přišli, zůstali, doufám, že zůstanete na další kapely. Děkujeme. A díky. Díky za potlesk. Jste super. Dámy a pánové, tuhle tu píseň bychom chtěli věnovat všem inženýrům, kteří jsou tady. Jmenuje se Inženýr. A tady Inža přímo osobně tady. Já jsem mu kouřil z pera, z trubky. Děkujeme! To je sen, to je další píseň. Všimněte si, tady ta píseň je teda stará jako Ševčovy boty, ale... Jarda, náš nový kytarista, kterého tímto vítám na pódiu. K tomu donesl nádherný kytarový riff, který mě srdce zachytá. Chytá za srdce, takže si to poslechněte, dámy a pánové, sen. Thank you.
Děkujeme, děkujeme moc. Teď se vám přiznám, těm na pódiu to nemusím říkat, ale toho závěru jsem si až uprdnul. Aby se z toho ne... No. No, že nám vás vidět, to svítí. Dominika, je tady někde Dominika, Ševčová Dominika? Je tady někdo nějaká Dominika? Je tady Dominika? Tak budeš Dominika. Dominika, jsi tady? Jestli je tady Dominika, jde tančit na pódium. Jsi Jirka, neser se. Aleš, už mi bylo řečeno, ale samozřejmě Aleš Vici. I když jsme tu písničku zahráli asi po 58. nejde se nám podařit takhle dokurvit, no. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil naši skupinu. Roman Zpěv. Čau! Díky! To je taková skupina sama o sobě. Jarda kytara. Radim Louherc Palík basa! Aleš Bicí! Václav Trumpeta, děkuji.
Markéta Černé Bílé Pruhy, Olubová Piano! To se nosilo v 91. si pamatuju. A dámy a pánové, zde po mé pravici se sakem z 50. let valcovenské dechovky, známý to pohřebák, hrající jen na furusech, Martin Pozoun Ševčík! Markéta je jí mufloni! Díky, díky moc! A dovolte nám dát vám poslední píseň, která je ještě z času úplně jiné skupiny. Jmenuje se Zeleninová a je to naše jednoznačně nejtěžší píseň, v které se projevuje úplně vše, co v nás je. Takže si to užijte, dámy a panové, děkujeme, že jste přišli. Hezký večer! A žije Rock by Fest! Figurín. Náhle se stalo, na rameno klepalo mi jedno z těch voskových figurín. Strnule stojím, pomalu se otáčím, nevěřím tomu, co vidím. Thank you.
Prostě stojím, hledím, koukám, muzeum mozkových figurín. Děkujem! Čau! A zas příští rok! A teď všichni poklidně odejdou domů. A po nás další kapely, ale jde za kokot minut. Děkujem! Díky moc! Čau! Ahoj! Jednu už nemáme, příště! Čau!